Už jsem se bál, že se tě nedočkám. Nezabíjej mě, brácho! Brácho, bráchové! Hej, co tady děláš? Vetřelec! Já ti s tím smrdem pomůžu! Teď jsi mě fakt nasral! Seš hluchej nebo co? To mi řekl Frank Fautě. S nikým se o tom nebav. A to se můžu pěkně vysrat. Cože? Same připrav se, přineseme tě k doktorovi. Necítím se dobře, asi chřipka. Nějak to tady začíná smrdět. Taky tam na nás bude čekat sám. O čem to mluvíte? Dneska jsem ve formě! Prosím, nedělej to! Zabiju tě! Je potřeba ji taky odstranit. Mimochodem, dneska má pohřeb. Všichni jsou mrtví. Tady si někdo přišel pro trochu olova. Nazdar, ty tlustej bastarde. Pusť mě! Nestřílej, vzdávám se! Zabiju tě! Proč mi Luigi nic neřekl? Víš, měli oplzlý řečičky a takový ty věci. Řek si zvo to sám! Tak a je to. Je to úplně snadný. Salieri a Morel ale byli dva. Oni s náma prostě chtěli vyjebávat. Tak jsme vyjebali my s nima, bez pardonu. Jako starej osel, tak to mé. A pak mi tady Ralf začne vykládat, že přijel taky nějaký chlápek z Evropy. Tak jestli tohle byla jenom běžná rutina, jsem zvědavý, co bude příště. Dobrý, počkej tu na nás. Co to má znamenat? Poplách! Rozmlátím ti držku! Užu! Všichni sem, rychle! Stávej same, je po všem. Chcípni! Morilo teď asi nemá moc radost.